Partnerem našeho klubovna podcastu je společnost Profi DJ www.profidj.cz. Já vás vítám u dalšího dílu klubovna podcastu. A máme tady nové hosta. Já vám představím trošičku obšírnějce. Je to věštec, numerolog, léčitel, bavič, malíř, bubeník, ezoterik, mystik a showman Vlastík Plamínek. Vítáme vás u nás v klubovně. Dobrý den, kluci, a všem vám. Dobrý den. Co nás sledujete? Krásný den a dobrou pohodu. Moc jsme se na vás těšili, jsme rádi, že jste přišel. Já taky. My jsme se na začátku domluvili s Vlastou, že si budeme tykat, tak zkusíme to dodržet, jestli se nám to povede, my se určitě budeme vracet k tomu vykání. Klidně jinak... si budeme tykat, já mám rád mladý lidi a vy jste prima kluci, tak je v pohoda. Sem tam se vyknem, no. Já se zeptám hned na úvod. Vy jste byl před nějakým časem, už je to delší dobu, u Kazmy a on se vás několikrát opakovaně ptal, jestli berete nějaký drogy. Opravdu jste v životě neskusil žádnou drogu? Ne, kromě alkoholu, tak ne. Nikdy jste neměl třeba marihuanu, nebo ne, nedal jste neměl, si práska. Ne. No a mě třeba zajímá teda váš názor na drogy, třeba halucinogenní drogy typu LSD, které rozšiřují nějakým způsobem vědomí. Ano. Nebo třeba hodně populární je poslední dobou ayahuasca, což je takový speciální rostlina, která vlastně rozšiřuje vědomí a dělají si různý rituály. Jestli jste o tom... Tak já jsem pobýval v Amazonii, jezdil jsem tam za těmi místními kmeny, takže s ayahuaskou mám zkušenost, ale decentně samozřejmě. Takže máte s ní zkušenost. Ano. Tak to nám řekněte, je to mě zajímá. Je to, když se to bude pod kontrolou, rozšiřuje to vědomí, ale s tím správným směrem. To znamená, že člověk se dostane do jiných hladin vědomí, do jiných vibrací a má tam rozšířené vědomí. Samozřejmě, ale jenom ty opravdu šamani, kteří to umí, mohou toto aplikovat u lidí pod kontrolou. Samo aplikace je nebezpečná, samozřejmě jako u každé jiné drogy. A mohl bys, mě by zajímal ten váš teda konkrétní osobní zážitek. Já vím, že tam je nějaký šaman a že to jako řídí. A jak to jako probíhalo u vás? Byla to jen taková spíš demonstrativní ukázka, takže to nebylo nějaký pobyt s nějakým seminářem a tak, ale bylo to zajímavé, velmi zajímavé. Rozšířené vnímání, člověk si připadá víc zakotven, ale ne zakotven jako na zem, do zemi, ale zakotven v tom univerzu. Ano? Takže je tam i taková větší vizualizace a zmotnění svých představ v reálném čase třeba v úseku třeba rok, dva. Ano? To znamená, v této fázi, této rozšířené formy vědomí, člověk si může zmotnit víc ty fantazie nebo ty myšlenky, které si vytváří. Což je takzvaná synchronicita a stává se to velmi často. Já mám právě podobný zkušenost s LSD, když lidi povíde, jaký je ta ayahuasca, tyhle ty drogy, tak to LSD, měl jsem pocit, že to je hodně podobný. Jo, že... Nedokážu posoudit, nebral jsem drogy. Já jsem objevoval svět na tom, jakože jsem měl pocit, že někam jako letím že čas a prostor jsem jako hodně míchal. Je to možné, nemám zkušenost. Nemáte, a takže jste to vyzkoušel, nebo jste jenom u toho byl? Byla to jenom taková ukázka, vyzkoušel, ale jenom v opravdu to bylo takový... jako mateřská škola, jo, jasně. Vím, že tam jezdí třeba výpravy, jsou tam nějaký měsíc a prochází celým tím očistným procesem, rituálním zavedením šamana. A to už je potom něčím jiným, ano? Určitě. No a teda, když jste byl v té Amazonii, jak je to dlouho, a jak dlouho jste tam byl v té Amazonii? Byl jsem tam zhruba měsíc, my jsme se pravili po Rio Negro proti pravoproudu Amazonky k peruánským hranicím. Lovili jsme tam samozřejmě různé ty rybičky, ty takový ty vošklivý, co žerou lidi, že jo? Jak piráně. To se loví zajímavým způsobem. Dáte si na háček kus hovězího nebo vepřovýho, rozšiříte vodu a máte ji tam. Jsou fančmekři, ty piraní. A tak jsme si říkali, tak co, budeme se koupat nebo nebudeme? A tak jsme tam nenalezli samozřejmě, ale pak jsme tam lezli a nic se nedělo. Nikdo vás nekous. Samozřejmě ty piráni jdou na krev samozřejmě a jsou jenom v určitých místech. Takže normálně ty domorodci vědí, kde se můžou koupat a zpravidla se nic nestane. A takže se může stát, když tam fakt vlezete, že vás fakt jako... Kdyby člověk měl zranění krvácí, tak ano. Jo? A jinak ne? Jinak ne. To je zajímavý. No a já jsem u vás četl, že jste cestoval celkem, nebo máte procestováno docela dost, nebo? Mám procestováno docela dost, poněvadž jsem dělal i průvodce cestovního ruchu, takže od Japonska až po Belize cokoliv. Dělal jste průvodce? Ano. No to je zajímavý. A jak dlouho jste se tím živil? Asi rok, poněvadž na to nebyl čas, ale pak jsem cestoval vlastně i mimo, jo, jako soukromně. A kde? Kde jste dělal průvodce? Já jsem dělal průvodce tak v českých zemích, tak třeba na Srí Lanku a podobně různě. Na Srí Lanku. No já jsem právě našel, my jsme teda na
Srilance taky byly? Taky Srilance, byly, no. Co, jak se vám tam třeba líbilo? Mně to přišlo jako hrozně fajn země. Sri Lanka je úžasná země s velmi silnou pozitivní energií, přestože to je země velmi chudá. A když odebereme komerční věci, jo, tak je velmi dobrý si třeba udělat výstup na Adam's Peak, na Adamovu horu. No, tam jsme, my jsme byli tam naproti, jak je ten výhled, my jsme se nedostali na to. To je Sigiriya. Na Sigiriji, to je taky hezké, tam to je posvátná hora v podstatě, ale už je hodně komerční. Ten Adam's Peak není tak komerční, tam se jde v noci za východem slunce, na vrcholu té hory je chrám buddhistický, a je tam zvon. A kolikrát vy tam vylezete, to kolikrát se zazvoníte a ten místní mnich vám tam udělá pak rituál očistný při východu slunce. Takže to bych doporučoval, když tam někdy budete, kluci, znova. A pak samozřejmě Anuradhapura, Kandy a tak dále, Trincomalee, tyto věci. Tak je, my jsme to takhle projeli, my jsme tam právě taky chtěli jít na ten Adam's Peak, ale my jsme tam nešli právě, protože se musí stávat nějak ve 4 ráno, kde tam strašně moc lidí, je to na celý den do procházka. Takže jsme tam nešli a u té Sigirie. My jsme nebyli na té Sigirie, ale my jsme byli na té skále proti té Sigiri. Sigiri se vybíral hrozný vstupný, aby se tam jako vylezli, ale vlastně my jsme měli díky tomu mnohem lepší výhled, že jsme šli zadarmo na nějakou jinou horu a měli jsme tam krásný výhled. No. Jasný. No a kde se vám třeba líbilo nejvíc, kde jste byl jako na cestě? No, tak to je těžká otázka. Třeba ta Sri Lanka zrovna, ano. Amazon je také Japonsko, mě uchvátilo, byť já... Mateský tričko. Jo, to je z Japonska, děkuju. Japonsko mě nikdy nalákalo, ale syn se tam oženil, takže já mám půlku, já jsem takový poloviční Okamura, takže... Takhle, to je v podstatě zajímavé. Mám půlku rodiny v Japonsku. To bude v titulku, jsem poloviční Okamura. To bude dobrý, jak to bude. Takže jsem se tam díky tomu dostal a je to velmi zajímavá země. Měl jsem možnost pobývat, samozřejmě jsme projeli ty známé památky a tak dále, Shinkansen a tyhle ty věci, ale já jsem se měl možnost dostat do oblasti Koyasan, což je horská chrámová oblast a žít tam s těmi místními mnichy a provádět tam ty ryzenové rituály, očistné rituály a tak dále. A byl jsem zasvěcen do práce s energií Akala při goma rituálech a jako zatím jediný, myslím, tady v republice to mám dovoleno, mým zenovým mistrem Johu tady používat. Takže já vlastně pracuju s energií Akala, dělám goma obrazy, maluju goma obrazy, které se, musím říct, velmi dobře prodávají u nás i ve světě. Tam jsem četl, mám tam nějaký vyfocený. A v podstatě je to prostě zajímavá věc. Řeknu vám takový příklad, jak probíhaly zkoušky u zeného mistra. Já jsem pracoval v televizi v jedné na Barandově kdysi a... Tam se ještě dostanem. Jo, dobře. To nemyslím EZO, ale jinak, jo? Jiný. A tam jsem prostě přihlásil lidi, že tam pojedu a že udělám očistný rituál v Kamakuře, v chrámu Hokokoši. A kdo se chce přihlásit, tak ať mi zatelefonuje, dá mi datum narození, křestní jméno a normálně bezplatně já mu ten rituál udělám, jo? Tak se přihlásilo, já nevím, několik tisíc lidí. Já jsem tam odjel a onemocněl jsem. V podstatě nějakou chřipkou, dneska by se tomu řekl, že to byl covid, že to nebyl v té době dávno, ještě covid. Prostě takže jsem onemocněl, 2 dny jsem ležel tady, 2 dny jsem ležel tam a pak jsem se z toho dostal. Klasická normální viróza. Ale ona to nebyla klasická viróza, to jsem totiž poznal potom. Když jsem přišel do toho chrámu Hokokoši, tak já jsem každý datum narození toho člověka zakódoval meditaci do zrnka rýže a vytvořil jsem rýžový obraz. Přišel jsem tam a dovolil jsem si, jestli můžu v té bambusové zahradě tam udělat očistný rituál. Ten zenový mistr přišel, jenom se koukl přede mě a povídá, přinášíte zlobu těch, kteří nejsou v obraze. Obraz vzal, hodil do ohně a spálil. Úplně mrazí z toho. Teďka jsme se úplně dostali do takového... A přijďte za rok. Jo, a hotovo. Hotovo. A přišel jste. A já jsem pochopil, proč vlastně jsem onemocněl. Protože na mě množina lidí hodila otisk závisti, a otisk toho, že třeba se nemohli přihlásit, tak chtěli. Jo? Takže vlastně tyto energie se střetly. A ten člověk, ten zenový mistr, to takhle prostě jenom odhodil. V jedné větě v podstatě řekl všechno. To je hezký. To je umění těch zenových mistrů. Vlastně on se na vás asi jenom podíval? Nebo on se podíval viděl, skrze mě, řekl jednu větu a odešel. Někdo by řekl namyšlený? Ne, vůbec ne. On pouze věděl. Takže viděl vaší auru nějakou? A věděl proč.
A viděl tu barvu té aury? Tam to bylo zajímavé ještě v tom, že on se vrátil asi za 5 minut, přinesl misku z rýží a povídá, tato rýže je čistá, můžete pokračovat. Tak jsem udělal očistný rituál, guma rituál v kokoši. No, to právě k té energii... K té energii, nebo já si teďka nebo ten název říkám... Akala. Když ty malujete teda ty obrazy, tak mě zajímá, jak takový obraz vzniká, nebo jakým způsobem to tvoříte, jako, tak, jestli máte takovou inspiraci. Já nejsem žádný malíř, to je právě na tom to nejzajímavější, protože já jsem Zenový mystik, ale nejsem malíř. A maluju tady tak, že se to maluje takzvaným vrstvením. To znamená, nejprve se soustředím a energie mi vede ruku a vytvořím buď automatickou kresbu, nebo něco jako základ. Přesto vytvořím pak barvu a na tu barvu ještě udělám další potom krajinku nebo abstrakci a podobně a je to hotové. Mm-hmm. Ten obraz někdy maluju půl hodiny, někdy třeba měsíc jeden. Každý obraz má svoji duši a každý obraz různě zdoruje. Takže se jak ponoříte hodně do sebe, napojíte se na toho člověka, kterýho ten obraz malujete, když to malujete pro někoho. Maluju i pro někoho, ale i maluju normálně. A když malujete normálně, jako na co se soustředíte? Co je pro vás v tu chvíli? Já soustředím se na to, abych vypnul ego, abych měl nulitu ega, abych byl v rovnováze, abych byl otevřen univerzu, aby univerzum promlouvalo energii do projevu výtvarného. Takže se dostanete do nějakého stavu, dostaneš. Já jsem se taky chytnul na to. Do nějakého stavu meditace. Je to stav meditace, odhození ega, nulitě ega člověk dokáže zázraky, protože vlastně člověk, pokud má ego přirozené, tak to je normální. Ano, má svůj budový strach, budovou nějakou touhu, ale pokud to ego není přirozené, tak hrajeme roli. Ano, protože nás společnost nutí hrát nějakým způsobem roli. Prostě jedeme na výkon, snažíme se být top, nej a tak dále. A to je špatně. Jo? Čím více budeme brát život jako radost, ne jako povinnost, ne jako biznis. Čím méně budeme mít vysokou míru sebekontroly a budeme dělat věci přirozeně se svými chybami, tím větší kariéra a úspěch nás čeká. A to málo kdo tohleto se k tomu dostane. Jo? Kdo to pozná třeba v mládí, tak má daleko větší šanci potom mít lásku, hojnost, materiální i duchovní a veškeré věci daleko snáze. Tak když to řeknete k tomu mládí, tak jakým způsobem se to pak podílí na výchově třeba dětí? Úplně podobně, že my třeba vychováváme děti úplně stejně v takovém té rovnováze, v takovém tom souznění v podstatě. Neříkáme tomu ani Waldorfská škola nebo něcokoliv. Prostě je to cesta duše. No? Takže prostě opravdu hodně být co nejpřirozenější. A to znamená, že se nepohádáme v rodině, to je normální, ale normální. Prostě no, ale vyzařovat ze sebe tu rovnováhu, ten klid, jo. A v situacích, které jsou důležité, ukázat cestu. Ty děti to třeba nevyužívají toho, když jsou malí? Ku podivu, budete se divit, ale nevyužívají, je to ani napadne. Někdo by řekl, že si to nedovolí, ale oni se to nedovolí ne, protože by si to chtěli dovolit, ale že to berou jako normální, poněvadž se už přesvědčili, že v životě jim to dává vlastně pocit emoční svobody, pocit v podstatě, že nemusí o nic usilovat a veškeré věci jim přijdou, pokud se o ně v meditaci nebo modlitbě požádají. A to je super, jakože vlastně ty děti vychováš ne tak, abys musíš být se dobře učit, abys měl dobrý známky, abys byl pak doktora, To je špatné. Zámkování je pouze pozitivní šikana ve škole, to není nic o tom, jak ten člověk vypadá. To je pouze nějaký měřítko něčeho, aby jsme se navzájem v podstatě soupeřili, aby jsme se navzájem nějakým způsobem, jo, tlačili k tomu být nej. Jo, samozřejmě se to musí nějakým způsobem hodnotit, ale známka není přirozeným ukazatelem, jak ten člověk je kvalitní. Vaše děti chodili do normální školy, do klasické? Ano, ano. Protože vím, že teď hodně, nevím, jestli jako přímo moderní, ale vzniká hodně jako škol, které jsou alternativnější, jsou na to jako různý názory, ale tam si vlastně děti víc hrajou, jsou víc jako ve skupinách, je to, když to tak řeknu, je to víc škola hrou. Já mám na to takový trošku rozporuplný názor. Jsou tyto školy některé, které jsou velmi kvalitní, ale pak to jsou takové ty školy jakoby rádoby, jo? Bioškoly v uvozovkách. Jo, jasně. To znamená, že hrajeme si na to být nej a být in a být duchovní, ale oni nemají duchovno, oni mají jenom duc a ten zbytek. Oni prostě jenom chtějí vytáhat prachy z těch lidí. Tak, jo. Takže o tom to je, no. Takže říkám, ale to je tak půl na půl, ale nezatracuju tuto cestu samozřejmě, ano, pokud se dělá na ty základy, které jsou právě tak, jak o nich mluvíme.
No já se chci zeptat, jsem od vás dočetl, nebo o vás teda, že se na vás často obrací lidi, kteří třeba jako běžně nevyhledávají tyhle ty služby, no. Třeba to není pro nevěst, který jakoby věřili, ale jste pro ně, dejme tomu, jako nějaká poslední záchrana v nějaký situaci, ano. kdy jsou jako na pokraji to. A vy jste tam uváděl, že, nebo ty jsi tam uváděl vlastně, že... Šikej mi Klaus. To, no, víte, že... to říkal, když jsi to zpíval Nekuda, když jsi v nějaký písničce. To už je retro starý. No, povídej. Já jsem do toho skočil. Já si to zasporu. No a že se z nich právě stávají často jakoby vaši pravidelní klienti, ano, pomůžete. Ano, to je pravda. Nám můžeš nám říct, já v tom budu skákat. Krásný skok. Jako třeba nějaký příklad, komu jsi takhle pomohl a kdo ti pak jakoby dál, jako v nějaký situaci třeba, co se stalo? Nebo jako... To je různý. Já měl třeba kamaráda v Turnově, který byl nemocný, měl vážnou chorobu onkologickou a pustili ho z nemocnice v podstatě jenom na dožití. A já jsem teda mimo jiné i mykolog, takže já se zabývám i léčivýma houbama, sbírám houby, které nikdo nežijí, jak se říká, ale jsou léčivé třeba. Takže jsem mu naordinoval březovník obecný, což je houba, která má vysoké protirakovinné účinky. A říkám, tak to budeš teda užívat. On říkal, seru na to, já to budu brát kudě půl kila denně, abych se vyléčil. Jo? Tak on to si nedělal z toho nějaký výluhy, ale normálně toho březovníka jet opravdu výrazně a za půl roku tam nebyl žádný nález. Jo. Ironie osudu je to, že on skutečně ještě 15 roku teda žil a byl teda úplně v pohodě a pak ho couvalo auto na chodník a zabilo ho auto. Jo. To je prostě karma, ale to je... podařilo se z této situace toho člověka dostat. Tady chci říct jednu věc, je to přísně individuální. Člověka můžeme v takovéto nemoci vyléčit i alternativně, pokud to nemá karmicky dané jako rodinnou zátěž. Pokud to má jako karmickou zátěž, tak s tím neudělá nikdo nic, ani lékař, ani léčitel. A pak ten člověk to musí si prožít, poněvadž mu ta nemoc něco má říct. Ano? Takže, ale to jsou to tak 10% lidí. Většinou samozřejmě se to dá úplně vyléčit, nebo se to zmírnit a prodloužit tomu člověku život. Takže vlastně... I když má člověk nějakou vážnou nemoc, tak zákonitě nemusí jít k doktorovi, když to nemá na karmě, když to má, může zkusit prostě. Já s tím lékařskou linii, to znamená, určitě. Že ke mně, když přijde člověk jak s vážnou chorobou, tak já chci znát jeho medikaci, chci znát jeho nález a podle toho já určím potom, jakou alternativní formu budeme dělat. Ano, to znamená, že já mu budem pak na vybranou, jestli chce pokračovat tak nebo tak. A zpravidla se to propojí ze začátku a my sledujeme ten klinický obraz toho člověka třeba po měsíci po dalších vyšetřeních, jak se mění. Ano, a podle toho klinického obrazu my potom buď teda jedeme dál už tu alternativu, nebo ne. Jo? Takže to není tak, jako že bych řekl čáry marí fuk a doktoři jsou zatracení. Ne, to nefunguje. Ale je potřeba propojit jak lékařskou, tak i alternativní formu linie. Ano. Mě ještě zajímá, jaký vliv na to může mít třeba i ten nějaký ten placebo efekt, jakože ten člověk má větší víru v to, že se vyléčí a tomu hodně pomůže. Má to vliv, zase je to přísně individuální, ano. Má to vliv takový, že měl jsem třeba paní, která měla skutečně takový zase nález v hraničním stádiu. Já jsem říkal, jo, mladá paní, je to tam, já vám to musím jenom potvrdit. No, ale říkal, tak za rok to tam mít nebudu. Podám barák, jedu na cestu kolem světa, tak ona odjela a začala žít prostě naplno, prostě jako, že se nic neděje. A za rok tam neměla nic. Víte proč? Poněvadž to tělo začalo vlastně produkovat jiné vlastně procesy v těle, jo. To je ten placebo efekt v podstatě. Ona nastavení tým hlavy. Takže tělo má velkou regenerační schopnost samozřejmě. A limit strachu, pokud máme v sobě, zase je to ubrzdou. Ale jsou třeba lidi, kteří tomu nevěří a kteří se na mě obrátí a kteří prostě jsou negativní, ale taky se vyléčí. Je to individuální. Nemůžeme to říct, že to je tak a tak u každého. Takže se možná dá říct, že pocit štěstí léčí. Pocit štěstí léčí, ale hlavně ta rovnováha. Jo? Rovnováha a štěstí. A pokud máte přetlak v sobě, tak se nemá ten přetlak dusit v sobě, ale v podstatě se máte vystekat. Ale neučí lidem levutří zemi. Třeba se vyboxovat, vysexovat, vyřovat to v podstatě, rozbít talíř a tak dále. Jo? Jo? Ale učí zemi. Jo?
Jo, takže takhle, jo. No, když se bavíme o tom bouření, tak dostaneme se teďka trošku k lehčímu tématu. Pojďme na lehčí. Je to fakt strašně, já jsem z toho úplně takový vyklidněný, že máme tady tu tyčinku s pilou. My jsme tady zapálili ono tyčinku. Ještě by se mohli zapálit tu svíčku, ale nevím, kde mám teď zapalovat, jsem se ho někam dal. Nevadí, tak za chvilku. Nicméně, ty jsi známý tím, hodně se proslavil těma svýma videama z právě televize Barrandov, kde si uváděl, nebo vlastně Ezo TV, ano. Pořad, který všichni známe, především kvůli tobě a třeba Jolandě, takový dvě postavy neznámé. Vidím velký špatný, jo. Přesně tak. Máme aplikaci Jolanda, existuje aplikace Jolanda. No a mě by zajímalo, jak tohleto vlastně jako celý vzniklo, to, že jsi tam začal bubnovat a tyhle ty věci. To se budete smát, hoši, protože to nebylo vůbec záměr. Hmm. Já jsem tam pracoval zhruba 2 roky a můj záměr jít tam byl proto, že tam volali lidi, kteří byli zoufalí a ta služba nebyla levná. Samozřejmě je to komerce, jo? Zavolej Jasný. Prostě a čekáš, jo? To člověk nemůže ovlivnit. Ale já jsem si říkal, tak když už tam ty lidi volají a provolají třeba velký prachy, tak tam se posadím a budu jim teda radit, jo? Tak se to tak nějak samozřejmě dařilo, ale zhruba po těch 2 letech už nás osekávali, že jsme byli jenom takový ty vovolávači, zavolili mi do klubu, jo? Takže to už bylo o ničem, jo? A už se tam pak ty lidi nemohli jsme tam ani říkat moc třeba ty věci, co se říká, já vím, nějakých receptů, bylinek a tak dále. Tak jsem říkal, tak já skončím, to nemá cenu. Moje mise, nebudu tady dělat v podstatě jenom komerčního nějakého šášulu, jo? Ale tam to bylo dané, takže jsme měli smlouvu a ta odchod znamená, já nevím, 500 000 prostě pokutu, jo? No. Aha. Tak jsem si říkal, já s nima, bohužel, jo, to nebylo jen tak. Oni nám dali smlouvu na obrovskou pokutu, když chcete skončit. Jako... Když si vlastně vůle skončit proti, vlastně no, tak. Jestli, a já jsem, to bylo tak, ale já jsem si počkal, až tam bude takový ten nejpřísnější režisér. Jo, tam něco člověk řekl špatně a už byl na koberečku. A tak jsem si tam vzal prostě takovou, ne bubínek ještě, takovou nějakou tamburínu a tohle a jsem říkal, já s tou věbou. Tak všechno seriózně a tam ještě. A to z vás prostě vyšlo v tu chvíli. Jo, prostě. A teď jsem si říkal, tak já mám padáka, je to dobrý, jdu domů. Jsem jezdil do Budapešti točit na týden. No já jsem do Budapešti, to bylo do tý Budapešti. No jo, jenomže ten nejpřísnější režisér za 4 hodiny říká do sluchátka, vole, bubnuj, nám se zvedlo telefonování o 80%. Takže v podstatě začínalo tak jsem si naběh, ještě jsem tam půl roku zůstal a tím pádem jsem se stal známým. No a dostal jste se za to pak přidáno třeba aspoň, když nedostal. No a teda nakonec, když jsi odcházel, tak to bylo z tvýho popudu, nebo jak to bylo? Pak jsem se rozhodl odejít stejně, a nikdo si nedovolil vůbec nic prostě všechno. Že měli reklamu. No, tam. To se díky tomu stál jako opravdu celebritou, dá se říct. No, ale to bylo zajímavé, já jsem přijel domů, že jo, jsem si říkal, tak teď budu mít rozhodový papír na stole, že jo, co žena, že jo, na to. A žena říká, no ty jsi blázen. No, tak dobrý. Hodil jsem to do skříně, že jo, a teď telefon. Přijďte nám zabudnovat na festival, letáme na koncert a tohle. Já jsem říkal, já jezdná pěchota, kam já bych jel? No tak jsem jel, že jo, tak už jsem říkal, dobře, to bylo nějak. První nějaký vystoupení bylo Mighty Sam v Táboře na festiáku. Tak jsem si říkal, no dobrý, no tak tam bude 20 lidí, tak se tam zbubnujeme a bude dobrý. Nabušenej celý ten stan. Skvělý. Headliner. No a vlastník s bubínkem a koukám, co se bude dít. A teď oni si tam jeli ty svými popěvky sami. Jo? To všechno máme nakoukaný, máme lidi na YouTube, jedete jako blázen. No, tak jsem říkal, tak to takhle nejde. Tak jsem oslovil mýho kamaráda, výtvarníka, Rokora Bova Hochmana a říkám, hele, musíme s tím něco udělat, ty seš hudebník, já jsem šašek, takže uděláme z toho nějaký program, jak jsme udělali program, máme takový dva programy večerního živlu a Trefidou a s tím občas takhle vystupujeme. Já jsem to právě jako čet, že jste měli tour po republice. Já jsem mě to úplně minulé, já jsem si to ani jako nikde jsem to neslyšel, taky, neviděl, ale překvapilo mě to, že jste měli takový. To je to, takže jste měl takový prostě rockový tour life jste měl. Takový spíš skupina Omyl, ale bylo to dobrý. No to muselo být hrozně zajímavý. No, víš, co bylo zajímavý, nejhezčí snad koncert byl tady v Rock Café na Národní. Tam bylo asi 900 lidí. A normálně taky. My jsme měli samozřejmě nějaký scénář, ne. Ty lidi si to táhli sami prostě,
2 hodiny, 2,5 hodiny prostě sám. No a ty lidi s váma jako pokřikovali a jeli, takže to byla taková hromadná vlastně úžasná jako... atmosféra. Máte z toho nějaký záznam, abych to chtěl hrozně vidět. Jo, mám z toho záznam, no. Pokud je video, tak... Já jsem se vrátil, jsem to taky váš nejlepší, největší zážitek z toho vašeho vystupování, protože my jako, když jezdíme 15 let jako DJové, tak máme spoustu zážitků. A teď jsme se tady jako na jedný vlně trošku jako sešli. Tak jak je, takže to Rock Café bylo pro vás Rock Café bylo velmi, velmi asi největší zážitek, ostravský festival samozřejmě, trutnovský festival taky, ale v Gongu na Vysočinách jsme vždycky měli vánoční koncert, to byl jako svůj komornější a taky jsme hrávali na různých takových soukromých akcích samozřejmě. No a co na to třeba říkají vaši kolegové věžci, jako že jste takovýhle jako extrovertní, hodně jako extravagantní, dá se říct? Tak jo, Jolanda, to je známý, že se dej pán Bůh věčnou slavu, jo, jako Jolanda, přesto všechno, že mě neměla dar retoriky, byla skvělá věštkyně, pozor. Ale ona řekla, jo, vlastník Plamínek, ten patří na hnůj, ten jako neumí nic, ten je s nějakým bubínkem tady, no co tady bude věštit, jo. Jo, nikde se ten mě to by někdy neutubuje, tohleto, no. Ale je to její názor, já zase s tím si její prostě osobnosti a je to její právo takhle mě hodnotit. A... No mě spíš jenom zajímalo, Jolanda, no. Tak to je taky hodně extravagantní člověk nebo hodně výrazná postava, spíš jako třeba nějaký jako kolegové z řad, jak to říct, jako který se snaží působit seriózněji. Kolegové mě budou seriózně, protože já jsem potom přistoupil do televize Regina, asi po 2 letech, což byl pan Sávedr a paní Iva Regina Sádlová, která to vedla a tam to bylo už seriózní samozřejmě. A těch si vážím a oni byli velmi dobrý a jsou velmi dobrý kověžci a kolegové a Stanley třeba a různý prostě ty lidi prostě mě berou. I ty lidi, který ke mně chodili dřív na karty, tak ku podivu tímhletím jsem se jim jakoby neznechutil nebo nezesměšnil. Jasně, že pořád jako vás bylo teda. Jo, to paní říkala, no a teď to můžeš chodit všecko do kanálu, poněvadž to je nejhorší reklama. Já jsem říkal, není to nejhorší reklama. Já v těch lidech probouzím jejich vnitřní dítě. Jo. To určitě, no. Mě zajímá, jako teď se bavíme o těch věžcích kolezích. A existuje vůbec nějaká komunita taková, když se třeba pravidelně scházíte? Asi tajný seance. Já jsem individualista, schází se, ale já jsem individuál. Já si jedu svoji vlastní linii. Jasně. To není namyšlenost, to je vlastní cesta. Jo, proč ne? Já jsem chtěl zeptat tu Jolandu. Protože já jsem vždycky věžce, který byl na Barandově, který jsem to zahlal vždycky ve 4 ráno v noci, tak já jsem to jako nebral moc vážně. Mm. Vlastně ty jsi řekl, že vlastně Jolanda byla dobrá věštkyně. Ano. Což mě vlastně překvapilo, protože já jsem to do této chvíle nebral vážně a bral jsem to jako nějaký věžce, který tam něco těm lidem prostě řeknou a ty lidi tomu jako věřej. Jsou ty lidi, Jolanda, co jsou v televizi na Barandově, jsou to jako dobrý věžci? Nebo jaký jsou? Nebo ezotarici? Nebo jsou to jenom jsou postavičky? Tam věžci dobrý, těch je třeba tak, dejme tomu třetina, a zbo se ostatní jsou lidi, kteří si mysleli, že si koupí knížku a karty, takže už umějí věštit. Takže tam je potřeba to velmi dobře selektovat, ano. No a jak třeba probíhal casting na takovýhle pořad? Jako co si všechno tam musel... Já jsem musel zaprvé, oni mi dali prostě datum narození, křestní jméno člověka, a teď o něm řekni všecko. Jo. A pak, pak prostě posuzovali, jak to sedí nebo ne. Posuzovali. I tohle posuzovali. Mě právě zajímalo, jestli to nebylo spíš jenom z toho hlediska, jako jaký člověk pohotový, že mi ten řekne. Ne. Takže fakt i takhle to i jako takhle, věcně. I takhle věcně a pak samozřejmě, jestli člověk umí mluvit a tohleto, no takže prostě tak nějak. No. To bylo přijde dobrý, že to bylo záleží teda. Jako, že to není jenom, jako vypadáš dobře mluvíš, že o to bude sranda, že asi, no to se mi líbí. Tak. A pokud to se mi nelíbí, to se mi líbí. Jo, tohle je fajno. No takhle začínalo to s nějakým takým ideálem, potom, co jsem pochopil, tak už se to vlastně najednou stalo jenom ždímání. Samozřejmě, no. Je to nastavené jako komerce, ale... Jasný, no. Ale tak se člověk se snažil i v té komerci trošku těm lidem pomáhat, ale bylo to, pak už to bylo prostě už trošku začarovno. Vlastně pak si říkal, že ti to už trošku jako lezlo krkem, dá se říct. No a bude, ono, málo kdo to ví, že ono se to, tyhle ty všechny ty pořady točily někde, jak jsi říkal, v Budapešti a to tam bylo pro celou Evropu. Tam se jezdilo do Budapešti a to se točilo možná do Evropy, do Ameriky, do Austrálie, tam bylo opravdu hodně. Proč se to točilo v Budapešti? To bylo český. Levnější než v Čechách třeba. No to byla to nějaká externí agentura, která točila pro všechny jiný televize. Tak, a tam se točí i takový ty hry, rychlý hry a tohleto. Mikiř to měl. Já už jsem to zaregistroval dřív. Ale tam volají lidi. Proto
to je tak drahý ten telefon. Ne, tak to je nějaká stejná linka, oni nevolí do Budapeště, že jo, to nějak přepoje asi, hele, nevím, ale jako všechno se to točí k mrtě, kam furt odskakáváš. Takže, no a takže ty jsi tam byl třeba na týden a točil si každý den. Ano, každý ráno, večer, ano. Každý ráno, večer a někdy v poledne. A někdy v poledne. A tak to byl se aspoň docela vejlet takovej zajímavý. Jo, no, to byl, no. No mě teda ještě, když se vrátíme tady k těm vystoupením jako domorodec, štěně a zebra, tak je vidět, že tě to baví hrozně, že se v tom jako opravdu vyžiješ. Třeba když jsem koukal ty vystoupení u Jana Krause, všeho na Krause, tak tam se opravdu odvázal. U Krause to bylo trošku zajímavý, protože to jsem byl zrovna v Jirsku, když mi volali a... A jsem říkal, no jo, tak až se probereš, tak mi zavolej zítra, nedělej si žádný prdelky, že jo, zavolej mi znovu zítra. Je to jako je vážný, no tak jsem říkal, no tak co já teď teda budu dělat, že jo, když tam budu seriózně, jako mě sejme, no, tak budu dělat, blbce bude sranda, že jo, tak jsem to vzal do té roviny humoru a dostal bubínek, bubnoval se mnou a bylo to. Jsem to viděl, no. No a jak to tam třeba u Krause probíhá, jakoby, jako no. Nějaký zákulisní drby třeba, nebo jako, jaká ta příprava? Nebo... Příprava je taková, že jste v šatně, přijde si tam Kraus s váma promluvit, ale mě nechali jako exota. Že nepřišel Kraus, ale někdo z jeho štábu jenom. Jako byl jste překvapení. No, takže jako prostě takhle. No a pak se volají ty lidi prostě na plac a točí se. No. No, ono, já jsem koukal, ty jsi byl hned den na to ukazmi, že jo? Je to no, tak? No. Takže jsi tam ukázal nějakou tu smlouvu, on to teda vypípnul z toho, bylo poznat, že to byl nějaký 2000 zhruba. 2000, no. Takže to se čeho, dostaví, no, dojde se korun jako honorář za účast. Že tam je i honorář. Tam je honorář. 2000. No ale teď ty otázka se mluví, jestli třeba, jestli dostane stejný 2000 i ten, já nevím, když tam přijde Leoš Mareš, asi nedostane. Dokosy ve vrch možná, no. Asi možná v eurech. A zase ten Kraus je takový, že to na to kouká hodně lidí, takže to pro tebe je reklama. Já to tak no. Vůbec neřeším, jasně, že tam nejdeš kvůli penězům, no, ale spíš je vtipný to, že tak. Prostě jako člověk... Kraus je zajímavý v tom, že je to člověk velmi chytrý, velmi sečtělej a člověka dokáže na jeho slabinách v podstatě uvařit. Nachytat, a on byl na mě připravený, to já jsem věděl. Jo? To zase věděl i z toho zákulisí, že on vás nachytá. Tak jsem říkal, tak budu dělat vola. Bude a nechytal. Tak není moc na co nechytat, když tam bubuješ si po hlavě. Je to nejlepší obrana prostě. Ne, ale lidi prostě byli z toho úplně odvázaný, no, protože zase je to o tom vnitřním dítěti. No. No a to právě, jako jsem se, jak to mě napadá, jako jsi nechtěl si být třeba nějaký jako komik nebo něco takového, protože jako to nadání nějaký tam bude. Dělat si ze sebe legraci, jo. A moje paní mi říká, když je taková ta herečka, kurva je to, že jo, jak je to v tom filmu. No tak jo, asi jo, ale... Tak by šlo být komik. No a do té doby, promiň, ne. Občas trošku jsme tak nějak to dělali, jaký legrácký dřív, no. Ono možná spousta lidí překvapí, že třeba oni tě brali tak, že to seš ty, jo, že prostě ty seš ten člověk, co bubnuje a myslí to vážně. Ale teď evidentně teda vlastně ty jsi to bral i sám jako recesi. Já to beru vážně jako od vás. Jako no, úlet, jo. Hele, vy jste byli třeba v Hradci Králové, nás si takhle, teď letos to nejde, poněvadž jsou ty, že jo. Covid a takovýhle věci. Tak jsme vždycky jezdili jako půlnoční překvapení na maturitáky. Hele, to bylo taky výživný, hele. Když si YouTube najdete Sklandy, ples ŽBS, Železný Brod, Sklářský průmyslovky, je to asi 3 roky zpátky. Tak tam je to je hustý, to tam je na YouTube, jo? Vlastně plamínek, jo? Tak hele, normálně na takových těch, že tam jsou ty mladí a křepčej, to je dobrý. A my se třeba hráli v Hradci, opravdu seriózní ples, prosím, byl takový to, jo, takový to, téměř až VIP, jo, aha. A teď my, jo, o půlnoci, hele, jo, a teď všechny křepčili a teď, co to je, ty maminky, tatínkové, jo, ale za 4 hodiny tyhle ty, jo, a už jeli taky, jo, a jo, prostě zase i v letech jsme otevřeli vlastně to, jo, takže křepčili ještě víc než ty mladí, jo, takže jo, je to o tom nehrát tu roli. No, on se teď vyčišťuje, tak asi pak vypneme, ne? Můžeme to vypnout, no. Mě ještě zajímá vlastně, když ty jsi tak jako svým způsobem komik a bavič, no. A zároveň to EZO a to věštění bereš vážně, protože byl jsi v Japonsku jako... Je to velká odpovědnost. Ale je to velká odpovědnost. To znamená, že člověk může být komik, bavič a může mít tu emoční svobodu pouze tehdy, pokud dosáhne ty rovnováhy. Proto nemusí se strachovat, nebo nemusí mít
stále v sobě to, co by tomu řekli lidi, ale buď sám sebou. To jako, jo? Aby člověk dokázal obhájit bez jakéhokoliv pocitu viny sám sebe před sebou i před ostatními, protože opravdu tohleto je o té rovnováze, o tom vnitřním dítěti. Tak. Já se spíš na to ptám právě, protože já jsem, nevím, jestli budu mluvit za všechny, ale většina lidí, podle mě teda, tě spíš bere jako baviče, jo? Spíš jako toho člověka, co bobnuje a zpívá a tohle, může, no. Ale přitom ty to bereš jakoby vážně, to, co tady nám jako vyprávíš, jako je super a skvělý. Jakým způsobem, když máš nějakého klienta, nebo jak k tobě ta lidi přistupují na začátku? Protože možná si řeknou, jenom bavíš, tak to bude jako sranda. Ne, tak většina to lidí mě bere seriózně, poněvadž ví, že já, moje základní práce je toto a dělám ji už vlastně přes 30 let. Já si myslím, že jako spíš tyhle ty lidi, to lidi, co znají vlastníka jenom prostě díky těm videům, ale zase jsou lidi, kteří ho lidé. Já jsem si koukal. Spíš ti mladí mě berou jako toho baviče. Jak když jsem si právě dělal tak research, tak jsem narazil na nějaký stránky, kde vám někdo chtěl, nebo to by chtěl založit fanklub, a ten asi nemyslím, už založil, nebo a víš, že tam bylo 3, dokonce 3 fankluby. No. Spoustu lidí, kteří psali, že super, jak jim Vlastík pomohl a jak jako něco vyvěštil a tak dále. Takže jako je taky podle mě ta komunita, ale říkám, většina těch lidí přesně, co tě zná jenom z televize, tak to může brát jako to je nějaká jenom sranda. A když jsem třeba říkal mamce, že tady budeme mít dneska tebe jako Vlastíka, tak ona říkala on jako myslí, že fakt něco jako umí, jako dělá něco jako opravdu, nebo je to nějaký šašek prostě, jo, jakože v tom smyslu, jakože jestli ty schopnosti, jestli máš nějaké jako schopnosti opravdu, nebo je to jenom taková to, že říkám, neznáte nějak jako do hloubky. Takže proto jsem měl tady jakoby otázku, jestli ti to třeba nějakým způsobem neuškodilo od té doby, co jsi byl v té televizi, jako třeba u některých lidí. Když bych měl se snažit být nejlepší a top, tak mi to uškodilo. Já jsem se snažil být sám sebou. Mně to bylo jedno. Tak tím pádem vlastně jasně. To ego jsem odhodil a ty lidi si mě našli podle toho, protože jsem vyzařoval to přirozený. Jo? Možná mě napadlo, že v bonusu bychom se mohli naučit odhodit své ego, protože my tři určitě to potřebujeme taky. Myslíš, že se to naučíme během tady? Ne, ale můžeme zkusit tady nějakou meditaci nebo něco. Stačí mi říct, kluci, vaše datum narození. Co se snad dodělili? Dostaneme se k tomu ještě potom. To uděláme. Tak ještě právě v bonusu. To slyšíme hrozně moc. Máme tady nějaký věštěcký otázky, to všechno necháme na dobře. Vyvěštíme. Máš něco, co si říct, nebo já mám můžu přijít? Já klidně bych přešel, zase to trošku otočíme. Mě strašně jako zaujalo, jsme se dočetli, že jsi vystudoval jako optiku. Já jsem přistudoval optik, pak jsem studoval průmyslovku, oboru optika sklářství ještě, pak jsem studoval astrologickou léčitelskou školu Šárky Sehnalové tady v Praze a psychoterapeutskou fakultu docenta Skály. Mě právě jako... Když o tobě, tak už jsem se to hodně načetl, hodně jsme se to tady řekli, tak mě hrozně překvapilo, že jsi dělal na té dráze totiž, protože mě to přijde, že to je práce... Vlak vedoucí, že to je práce, která jde úplně proti tomu, jak teďkon žiješ. Jako, a víš proč? Protože když jsem dělal toho přístrojového optika, tak já jsem byl hodně proti komunistům v té době. A to bylo za komunistu. Jo, a já jsem si v roce 83 dovolil posprejovat nápisy prostě KSČ zrádci, jo? V té nejhlubší totality. Já jsem první vlastně zpěl, vlastně ještě za komunistů v podstatě KSČ zrádci. Ale další titulek, první zpěl. A to úplně vidím, skvělý. Úplně vidím tu fotku. Takže vlastně mě vyhodili. Dostal jsem teda podmínku, byl jsem odsouzený za to. No, nevzali, kde tě pak vzali politického, že jo, v té době. Tak jsem šel na dráhu, no a tam mě, tak jsem jezdil jako průvodčipek, jako vlakvedoucí. No. A zase jste vnímal od těch lidí jako energie asi. No samozřejmě, ano. Takže pak další, jako, ty jsi toho dělal hrozně moc. Kromě toho, co jsem se dočet, tak ještě si nám tady řekl, že jsi dělal toho průvodce vlastně. Pak si dělal nějakou dobu televizní rosničku. Televizní rosničku, dělal jsem i novinařinu, takže novinařinu. Na to se chci zeptat, na tu novinařinu. Ty jsi tam někdy uvedl, že tě bavilo dělat jako investigativní jako novinařina. Ano, takový styl pan Kroupa a spol. Pan Kroupa Klíma. Jenomže v turnu mi se to moc neneslo, poněvadž tam se v česky znají, že jo? Tak jsem byl asi odejít po čase. No, na čem si třeba, jako, na co jsi jim kápnul? Jako, nebo... Mě to vylámalo zuby na kauze v nějaké škole, kde prostě byla šikana, ten ředitel to prostě tam prostě jakoby tutlal. Propálíme to tady klidně. No? Takže pan řediteli, Pane šediteli, už tam šikana není, už tam pan... pan šediteli už tam taky není, to už je mnoho let tam nazad. A tím se skončil teda? No, tím a ještě nějaký zajímavý kousek jsi tam měl?
No, měl, ale tak rozpracovaný tak. Jo, takhle, takže to se nesmí mluvit, když tak, to není potvrzený. Přesně tak, jo. A jo, no a prostě v jaký chvíli si ve svém životě si uvědomil, že vlastně to, tvoje dráha by se měla ubírat jiným stylem? A že od vlastně... dětství já jsem se zabýval přírodou, takže jsem se s tím zabýval vlastně jako doplněk a pak to přišlo. Až na takovou tu hlavní činnost. No. A kdy byl ten zlom, nebo co se, kdy se to zlomilo? Když mě vyhodili v podstatě z těch novin, protože pak v podstatě jsem byl bez práce půl roku, a tak paní řekla, tak to dělej. Udělej se na to živnostenské oprávnění. Uhum. Já už jsem měl teda tu studovaný, že jo, tak jsem možná byl jeden z prvních po paní Košanovi, ta taky měla živostenský opravnění na mystický a esoterický služby, takže vlastně nás moc nebylo, kteří na to měli vlastně jakoby... Takže to byla taková výhoda, dá si říct, že tak já jsem rád, jak to bylo těžké v těch začátcích si hledat jako klienty? Nebo jako... Já jsem se moc reklamu nedělal, nejlepší reklama je, že se to lidi řeknou. Takže u mě moc reklamu takhle nenajdeš nějakých, já nevím, novinách a tak to jasně, ne. Takže vlastně pozitivní nějaký jako ohlasy, recenze. Když to funguje, tak to funguje. Tak, ano. To je super, takže ti to funguje. Tak vím, to funguje a ta klientela je víceméně stálá, která už se vrací mnoho let a to... A tak to vlastně vyplývá z toho, co vlastně říkal. Lidi si to vlastně řeknou, no a tak. Jak seš pozitivní. Jinak teď jsem, jestli teda můžu tady říct jednu věc, tak teď jsem, je to asi rok a půl, tak jsem převzal štafetu po panu Emilu Havelkovi, což byl významný léčitel, možná jste ho znali, a měl a má ještě vlastně apatiku Astrál v Praze na Andělu. A pan Emil už nežije a já jsem od něj dostal povolení vlastně před rokem zhruba, že můžu pokračovat dál v jeho odkazu, tak vlastně i tam v té apatice Astrál jednou týdně dělám také to poradenství. No a kdy jsi v sobě objevil nějaký, nechci říct nadpřirozený, jako schopnosti? To přišlo prostě postupně, jako když jsem třeba někomu z rodiny řekl, hele, tadyhle něco máš a to se musí léčit, a to tam opravdu potom podle lékařů bylo. Je nějaký stěžený bod toho, kdy to se fakt pamatuješ, že prostě... Jo, to byla teta, žlučíkový kámen, který tam byl a viděl, měl jsem centimetru a ona byla bez potíží, no a byl tam. A byl tam a vlastně si zachránil život. Nebo? A nezachránil jsem život tím, že by šla na operaci, ale jsem na ten kámen působil a ten kámen začal jakoby odtávat a ne hned, ale během dvou let se zmenšil na 4 cm a teď je tam teda ten kámen stále miniaturní. Taký zrození vlastně plamínka. Vlastně. Zrození vlastně plamínka. No, a jak vlastně vznikl název Vlasta Plaviny? Ty si měš to je zajímavé, Vlasta Plavinek, my jsme v tom Budapešti museli mít nějakou přezdívku a Plaminek je vlastně místo, kam jezdíme na chaloupku, tady poblíž Blaníku. No tak jsem říkal takhle. To se jmenuje Plamínek. Tam je nějaký místo, kde se jmenuje Plamínek. Ano. To je bezky, tam se si podívat. Kde to je? Je to nedaleko Blaníku. Až mě nepojme nějaký no, ale tak pojedeme přes to. Prosím, někdy zajedeme se podívat do Blaníku. Tam byly točeny taky ty filmy, ten film Ezopové se mnou a na hraně. A to mě to říká, to Ezopové. Takže ty jsi říkal, že jsi byl v nějakých dvou filmech? Byl jsem ve dvou filmech a pak jsou ještě dva dokumenty, jeden z takových studijní film a ještě dva svaty, ten název si nepamatuji. To jsi tam bral sám sebe nebo koho jsi tam bral? To byl takový dokument, v podstatě jsem vyprávěl něco takového, jako jsou třeba na ČTA, nějaký takový. Medailonky a tak. No. Ale to Ezopové, to bylo o vícevěštích, to byl jako hraný film v podstatě, nebo ne hraný, ale taky dokument, asi hodinu a půl a to dokonce šlo i jeden čas tady v Praze v kinech. Mě zajímá ještě, když jsme u toho, na Netflixu je takový dokument o horoskopech. Ano. A my jsme takový kluci, že, jako, že když máme nějakou holku, tak nezjistím, co je za znamení a hrozně na to dáme. I na to docela věříme. A když jsme se na ten dokument tady s Patrikem jsme se na to podívali, tak tam vlastně řekli, jak to jako vzniklo, dali tam nějakou historii a vlastně řekli, že to je celý jako nesmysl a že to vlastně vůbec nefunguje, což se mě hrozně příčí, protože numerologie, horoskopy, já na to vlastně od malička věřím. Tak tady jde to o to, kdo to dělá. Samozřejmě v časopisech je mnoho zábavných horoskopů, které ti napíše redaktor z Leku, něco si myslí a to je o ničem. Klasický profesionální prostě astrolog, který udělá horoskop, samozřejmě je úplně na jiný bázi, ano? Takže
Je to tak, záleží je to... na tom, kdo to dělá a za jakým účelem. A tyhle taky... lidi vlastně to dehonestují, dá se říct, jako, nebo takovýhle ty články. Tohle, je to takový, je to komerční horoskop, který nic nepovídá v podstatě. Tak. Náhodný generátor slov. No, asi tak, jo. Pán říkal, že takhle to vzniklo, že to právě... V podstatě vidím velký špatný, ale kultivovaně napsaný. Jo. Vlastně oni si potřeba vyplnit nějak ten prostor v tom časopise. Asi tak, no, no, no. Ale zase možná udělali tomu velkou reklamu, že tím, že to tehdy to bylo 100 let zpátky, že to zašli v těch novinách jako řešit, tak dneska v to lidi věřej a jak to jako řešej. Ty máš holku? Jakým datumu narození máš holku? Už nemám. A jakým datumu byla ta holka? To nevím, teďko ne. Já vím. No tohle je blbá otázka, protože my si nepamatujeme jako věčně datumy narození našich jo, jako prostě nikoho. To, ale to mám... Tak křesný jméno stačí říct jenom. Poslední holka se jmenovala Lucka. U té byly zajímavé 4 holky, z toho jedna tě hodně poškodila v minulosti, ale to už je překonané téměř. Ale máš ji tady v srdíčku, jo? Pozor na to, jo? Takže ještě si na ní nezapomněl. Ta Lucka, ale to jako... věštění, to se nám to strašně líbí, no to se hrozně těšíme. To, že tady budeme dělat, to dáme do toho bonusu. Do bonusu. Ano. A já bych to možná i klidně nechal, no ale jo. Uvidí, jo? No dobrý. Proč ne? Jako, jinak ještě jsem chtěl říct, že k těm datumům, prosím tě, já babičce mámě přeju každý rok den potom. Jo, mě to vždycky, mamka mi připomene babičku, se gram si mamku a tohle. Já taky se omlouvám, jako jo, fakt se omlouvám. My si nepamatujeme data prostě. Ale já už to mám tak, že oni jsou to zvyklí, vždycky babičce zavolám den potom, no mamce, a ty zase voláš den potom, no hladíš mi popřál. Takže to se samozřejmě stydíme, takže když máme nějakou holku, tak potřebujeme, aby nám to připomínala a šlapala nám na krk v tom. Takže no, jako... Je to tak. Takže jako takovýhle trapas, že se nepamatujeme data narození no, moje, našich blízkých, no, to je u nás hrozně běžný, bohužel. Tak naprosto. Vlasto, já se si zeptám, jakým způsobem ti vlastně to, ta sláva, kterou ti to, nebo prostě ten, ta popularita, kterou přinesla ta Tereza Barrandov a to, co se stalo, jako, jak ti to změnilo život a jak ti to ovlivnilo jako v tvojím působení? Já se snažím být furt stejný, takže rozhodně jsem z toho nějak nezblbnul. Takže ne, ale jestli ti to nějak, jako, že lidi asi poznávají, předpokládá na ulici. Lidi poznávají, ale jinak já prostě se snažím být normální vesnický mladý kluk. A fotí se s tebou, Kde to zavzení ega právě, no. To, co my neumíme, no. Ale jako, spíš mezi náma, já si myslím, že my nejhorší to máme mezi náma, ale to bych tady asi teďka nerozevíral. Ne, tak jako mezi náma určitě, ale jako, když takhle vlastu jako vnímám, tak prostě je to asi hodně důležitá věc, kterou kdybychom se jako naučili, ale opravdu úplně odhodit to ego, tak budeš hodně často jednat úplně jinak ve spoustě situacích. Mně právě ta debata, jak o tom ego, tak o tom vnitřním dítěti, kterou se odkazoval, mi to hrozně připomíná 4 dohody, které máme všichni 3 hrozně rádi. Naprosto. A chtěl jsem se tě zeptat, jakoby... Já s Duškem velmi souzním, byť jsme spolu se potkali jen jednou nějak, ale co zase je zvláštní věc, Dušek má 4 dohody a 5. dohodu a vystupuje na lávce většinou, tady v Praze. A to má jako představení, no. Jako představení. Mm-hmm. A my jsme na ty lávce měli jedno z prvních představení s Bobem, tady v Praze. Mm-hmm. Den po Duškovi. To nevymyslíš, jo, v podstatě. Takže jako prostě taková zvláštní synchronice, ale Duška já si velmi vážím jako člověka, který prostě vidí, vnímá a který ví. A co ty jsi vzal si 4 dohod teda? Jako, co je pro tebe to co tam bylo to nejvíc? Ta moje dohoda, ta 8., 9., 10. A to bylo o čem? To bylo o mně a o mé rovnováze. Poněvadž člověk se má samozřejmě zamyslet a má si vzít z těch dohod to, co je důležité, ale musí zůstat sám sebou. Takže ani první, ani druhá, ani třetí, ale ta 5., 6., 7., 8. dohoda. Dohoda s mou samým, že já se cítím rovnováze, že já si obhájím své chování bez jakéhokoliv pocitu viny před sebou i před ostatními a že já vím, že to, co dělám, dělám tak, že vědomě nikomu nechci škodit a pokud to udělám a uškodím, tak se z toho ponaučím a omluvím se sobě, vesmíru i tomu člověku, ale to je to za ten základ. To je ta moje dohoda. Moje vnitřní dohoda je ta nejvyšší. Mm-hmm. Vlastně budeš asi můj třetí nejlepší kamarád. Ty si nám tady přines knížku. Vlastně Blůček, když věštěc nespí, to je tvoje kniha, kterou si napsal. Já ji tady samozřejmě rád věnuju i s podpisem a s věnováním. Je to knížka, která... Je to duchovní knížka psaná i pro Laduš z traktoru, jak já říkám, neduchovním způsobem. jsou to příběhy vlastně mých klientů. Mm-hmm. A jsou tam některé i rady, jak v životě člověk má postupovat. Takže to je knížka, která teď vyšla už podruhý před několika lety.
Připravuju letos novou knihu, ale to nebude o duchovnu, ale bude to o houbičkách a bude to vlastně o léčivých houbách a o tom vlastně zase trošku problematika hub, mykologie a tak dále. Takže mykologové, zpozorněte. Ale bude to zase, nebude to až tak vědecké, bude to na bázi zase takové spíš, aby to bylo pochopitelné pro většinu lidí. Takže jsou to houby, které najdeme normálně třeba u nás tady v Čechách. Určitě, ano, samozřejmě. To já houby nesnáším úplně, jako na jídlo, nemám rád. Já je teda miluju, teď bych si dal mé smaženici, jak se si to povíme. Já jsem na netu, když jsem tě googlil, abych si jako udělal research, tak jsem narazil na stránku, která vypadala k Wikipedii. A tak jsem se o tom tam četl a bylo to fakt strašně jako zábavný a říkám si, ale to je fakt hustý profil na Wikipedii, tak jsem se tady připravil otázku, jestli jsi viděl svůj profil na Wikipedii, ale pak jsem se dozvěděl, že to vlastně není Wikipedie, že to je necyklopedie. Četl jsi to? Ne, nečetl. Hele, tak můžu teda ukázku? Myslím tě, tady je z tvýho mládí, jo. Výborný, je to. Hele, to psal někdo, opravdu si dal za. To jsou jedno velké ucho. Vlastně asi představíme tu necyklopedii, aby věděl, co to vlastně necyklopedie, tak je parodie, dá se říct parodie, okay. Na tu Wikipedii, takže tak to vypadá jako seriózně napsaný článek o tobě, nicméně. Jsou to takový jako... Je to tvůj život. Takže mládí. Tak ať vím, jak žiju, to mi přeje zajímavý. Je to výborný úplně. No, Vlastík se narodil roku 1889. V závorce všimněte si, že to je prvočíslo. Aštaru Šeranovi a Věře Bílé ve vesmírné flotile po cestě na Mars Plejad. Kvůli zanedbání péče se však Vlastík brzy ocitl v orbitním siročinci, kde se mu v poměru s matkou představenou zžil až do dosáhnutí své plnoletosti. Poté se na Zlaté kachně přesunul na ulici planety Země, kde pobývá dodnes. Ve 42 letech Vlastíka konečně potkala první láska. Jednalo se o tamburínu z bukového dřeva v hodnotě 128 kčs, kterou spatřil za vilou obchodního domu s hudebními nástroji. Na tamburínu Vlastík bohužel neměl peníze, a tak si vytvořil vlastní z pixly od snídeného cukroví, ve které do té doby skrýval jen peníze. Ne, teda, pardon, skradenou šalvě divotvornou smíchanou smákem. Díky těmto úžasným rostlinám dodnes věští z vody, tabáku, vzduchu své difuzní kouličky a vymýšlí heavy metalové songy, které se stávají čím dál tím více populárnější a v současnosti přečil i popularitu Michala Davida, Helgi von Dráčko, von Dráčko je psáno, Kai Gota. Kritici ani vydavatelé však Vlastíkův intelekt nejsou schopni prochopit, natož ocenit a prohlašují o něm, že mu to jaksi ulítává. Takže tohle je třeba ukázka z Necyklopedie, kterou máte, když si dáte vaše jméno do jména, nebo když si dáš své jméno do Google. To je úžasný. Takže se na to podívej, je tam napsaný víc věcí, do toho rozepsaný. To je moje duchovní světelný dvojče, to je krásný. Jsou tam i tvé citáty nějaký, já se z televize, jako je tam, je to fakt strašná zábava, fakt jsme se vlastně, na něm bavili. Vlastně je to pohled těch mladých lidí na to, co ty pro ně jako představuješ. A je to úžasný, já to někdy zhudebním, to je úplně, to bude necykloštěně teda. Mně se líbí to na tom narození, protože Astaršeran, že jo? Astaršeran. Astaršeran, to je přijde úplně skvělý. Třeba znáš tohleto to hnutí, jak se jmenuje, vesmírní lidé. Vesmírní lidé. Astaršeran, že jo, to bylo docela hrozně populární v 90. letech. No. Tu velkou Tatranku jako vesmírnou loď, která někde hlítá. No, on to, jak se jmenuje ten zakladatel, pamatíš to jmenuje, abych neřekl, jako úplně nějaký někoho jiný nechci jmenovat. Ne, nepamatuju, ale slyšel jsem o tom. On byl docela i v televizi několikrát jako na rozhovory, ten člověk, toho bychom se měli pozvat, to bude strašně zajímavý. No, takže já jsem právě myslel, že jsi to četl, že nám nečetl, to něco ale to je to zajímavý, je to dobrý text na zudemění. Takže tam to je hrozně moc, takže tam se to nevadí, já to rozšifruju a bude z toho takový, to bude necyklopedie turbo. Ještě vlastně, když už jsme u tohohle, tak to je vlastně taková srdna jako z tebe. Mně se strašně jako líbilo, protože my jako DJové taky jsme nějak veřejně vystupujeme, to znamená, že máme nějaký hejtry. A tak nějak to člověk řeší, že má hejtry a mně se jako líbilo to, co ty o těch hejtrech jako řekl, jak k tomu přistupuješ. Že si by se tady mohl ještě představit, protože mi přišlo fakt super, protože v tu chvíli si řeknu, no jo, tak co jako. No, jak já říkám, prostě člověk by měl dělat takhle, když děláš věci tak, že ti jsou jakoby jedno, tak se ti to splní tak, jak vlastně si vnitřně chceš, daleko s nás, jo. Čím víc se na to upneš, na ten cíl, na ten úspěch, tak tím si to blokuješ a brzdíš. Ne, ale jako ty jsi tam jako řekl něco ve smyslu, jako že když on jako tě hejtuje, tak jako to není vůbec tvůj problém. No. To je jako jeho problém, protože on se vylejvá nějaký vztek nebo nějaké své emoce. To je jeho problém. Jedno čínský přísloví říká, že v podstatě pomluva a závist je nejvyšší forma ocenění, protože je to emoce toho člověka, ne tvoje. Jo? Na tebe. Jste negativní. Ale je to o něm, ne o tobě.
A nemáš třeba pocit, když máš jako hejtry, že ti ty hejtři posílají jako negativní energii? Miluji svého nepřítele, poněvadž ten tvůj nepřítel v vozovkách zase vysílá zrcadlo svý, nikoli v tvoj. Jo? Ty si to obhájíš. Jo. Když ti to bude jedno, čím si to bude jedno, tak tím víc si obhájíš tyto věci a odrazí se od tebe zpátky. Jo? To není namíšenost, to je rovnováha. To znamená, že jsi to chápu dobře, takže když jsi jako hejter, tak ano. Je to pro tebe nezdravý, svým způsobem. Není to nezdravý, ale tak... učím se nebýt hejterem a učím se ten život pojmout. Hejtři jsou většinou lidi, kteří ten život nemají zakotvený a chtějí hrát nějakou roli, chtějí se na někom jakoby parazitovat a chtějí na někom vlastně se ukázat viditelně. Takže to je ten problém, že nejsou sami sebou. A vylevat si nějakou svůj negativní energii, no. To je jasný. Já vždycky říkám, někdo mě kritizuje, ježišmaras, jsem s ním, poněvadž to je správný. Jo. Nemám rád, když někdo jenom pochlebuje, poněvadž je to hezký, ale my jsme tady proto, abychom v podstatě lidem ukazovali cestu těm, kteří třeba ji neumějí pojmout nebo uchopit. Samozřejmě já jsem vděčený za každou pochvalu, za každou v podstatě dobrý slovo a tak dále, ale nespichnu z toho, poněvadž to zase mluví o tom člověku. Ten člověk, když chválí tebe, tak chválí sebe. Vlastně promluvá k sobě, ke své duši, že ano, on něco dokázal, on má tuto emoci. Tato emoce ho poznáší, on ti to jenom předává jako dárek, ale je to o něm. Je to o něm. Jako kritika, tak je to. Tak je o něm. Hmm? Takže vlastně i kritika, i pozitivní, i vždycky o těch lidech. Je to o těch lidech, ano. Přesně. Když někdo furt jako pochlebuje a furt jako chválí, tak v podstatě je to člověk, který má potřebu nějakým způsobem se taky nějak zakotvit emočně. Jo? Když to je nezdravý vlastně až, jak se říká, patolizalství někdy, nebo prostě až závislost, tak pak je to o tom člověku, který nemá svoji rovnováhu, tak je to asi individuální u každého. Hezký. No, já myslím, že to je hezký na konci takhle zakončení. Já bych nechal už další otázky až do bonusu. Můžem, dáme další otázky do bonusu. Takže přátelé, tímto ukončujeme první část, nebo vlastně tu veřejnou část našeho rozhovoru s Vlastíkem Plamínkem, alias s Vlastimilem Bručkem. Řekl vám, že jsem to řekl dobře, ano, Vlastimilem Bručkem. Moc děkujem za to, že jsi k nám dorazil. Já děkuji za pozvání a přeju vám i všem divákům, posluchačům krásné dny a rovnováhu, štěstí, radost a lásku. Tak se staň. To by se udělal na zakončení, ještě musíme poděkovat partnerům. To taky. Určitě děkujeme partnerům, hlavně tedy společnosti Profi DJ, který nám poskytli zvukovou techniku, díky kterému jsme krásně slyšet. Děkujeme Honzovi Frejmovi za obraz, za kameru a Tadeášovi za to krásné světlo. Za světla. Moc krát děkujeme. A jinak budeme moc rádi, pokud se vám líbí náš podcast, dejte nám odebírat, klikněte na zvoneček, aby vám neuniklo žádný nový video. Jsme taky na sociálních sítích, třeba na Instagramu Klubovna Podcast, jsme taky na Facebooku. No a pokud chcete vidět zbytek tohohle rozhovoru, budeme moc rádi, když nás podpoříte na Patreonu. Odkaz najdete tady pod videem. Tak jo, děkujeme, mějte se krásně. A bude se věštit. A já děkuji svému hlavnímu sponzorovi Univerzu za to, že mi otevřel cestu k vám. My děkujeme. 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 No mě jenom zajímá, jestli si myslíš, že třeba takový ty největší iluzionisté historicky, jako třeba byl Harry Houdini, nebo i David Copperfield, jestli využívají nějakých nadpřirozených věcí, anebo je to fakt jenom trik? Existuje černá, bílá magie? Ne, neexistuje. Existuje jenom jedna magie, fakt, nebo to? Mystika. Dobře, tak kouzlo, zaklínadlo. Ano. Jde to? Je to? Jo, je tam Harryho Pottera, taklínadla, kouzla, takové věci. Ano, je to, jde to? Šlo to? Ale, takže nemůžu nikoho proklít? Můžeš, protože slovo má velkou váhu. A u těch jako zemřelých, nebo jako nějakým kontaktu, tak co třeba říká nějaký, jako, když řeknu, vyvolávání duchu, nebo vyvolávání nějakých... Jako... Vyvolávání duchu to je trošičku něco jiného, kde vlastně už používáme určité techniky, kdy ta duše se vlastně probouzí. Kdy se otevřou, nebo můžeme čekat, že se v nějaký nejbližší době otevřou kluby a akce a budeme hrát, jako užijem si nějak vůbec. Takže je tady slunce. Otázku. Jak dopadnou příští volby, jestli vyhraje zase Babiš nebo ne? Jestli zůstane Miloš Zeman prezidentem do konce svého volebního období, jestli to zvládne, jestli vzhledem k tomu, jak to vypadá teď. Pokud to zvládne, tak to bude v podstatě... jak jste se seznámili se svou ženou a jestli si využil nějakých jako schopností svých k tomu, aby se jako třeba... Vlastně to celé pozorovací centrum, co to je? To je meteorologie. Takže jakoby otázka
UFO nebo otázka o mimozemských civilizacích, jak moc se kříží nebo doplňuje s tím vlastně, co ty prezentuješ, co ty děláš, co je přesvědčení. Tady je trošku problém v jedné věci u tebe, že tam je trošku konflikt s ženskou postavou, neměl by se svracet do... Ale tohle nemůže rádit, na Patreonu. Ty budeš mít dvě linie, ale budeš se umět rozhodnout mezi jakou, jo? Takže totiž nedovolíš partnerku do trvalejšího svazku až do příštího roku. Ty tam nebudou. Budou. Slubovna já! Jsem bílej, jsem fialovej, modrej. Jsem černej, jsem bílej, jsem fialovej, modrej. Jdu dneska pařit do rána. Já! A nebolá! Ebola nebolá! Ča, hej! Hej! Tak to bylo výborný. Vlastník maminek! Není co dodat. A kluci z Slubovny! Tak to bylo skvělý. Konec.